Ale já jsem to říkal, vidíte, já fakt nemůžu vám tu zprávě. Ale sorry, já vůbec nestíhám. Mám ne, hele, já si ten fotbal nechám. No a on mi řekl, ať přijdu. Co jsi mu řekla? No nic, že nemám čas, že jdu na preventivní vyšetření ledvin. Co si děláš srandu? Ne, nedělám fakt. Ledviny prý nebolí, tak chci vědět, že je mám v pořádku. Nemocné ledviny nebolí. Nechte se proto i vy preventivně vyšetřit. Trvá to jen 10 minut. Máte zdravé ledviny? Je to vaše volba. www.lepšipéče.cz